pamatáte, proč vás cestovní agentura Korup zavedla právě do Škodova paláce. Ten proces Sebastiana Pavlovského na 20 let za 4,8 miliardy korun. Tak tomu bylo v roce 2006. V roce 2007 se změnil vlastník společnosti Kopa Rothschild Sebastian Pavlovský a prodal ji třem SRO. Topeka Estates, Barita a Mariel. Informační centrum pro veřejnost 2000 Blanka.